Ahoj, zdravím všechny a vítám vás u nového vlogu, respektive u druhého vánočního vlogmasu, kdy dneska je štědrý den a ač mi vůbec nepřipadá, že je štědrý den, tak si ten štědrý den jdeme nějakým způsobem udělat. Z čeho mám radost hnedka od rána je to, že Kaspros je dobrý, je mu dobře, přišly nám výsledky testu, vypadá to, že bude v pořádku, to je jenom taková první hezká zpráva na úvod, já vám ho ukážu. Má takovou hezkou vánoční mašli, protože je chudák vyholený, oni jak mu dělali testy, tak mu oholili tady krk a oholili mu břicho, takže jsem se to nějak snažila jako v rámci možností doladit. Viď, Kaspro, myšáčku, ty už si tady nosíš myš. Podívejte se, příšerná odrbaná myš, takový krásný nový jsem mu koupila, ani jedný si nevšímá a furt si hraje s touhle hrůzou. Ty aportuješ? Ty takhle aportuješ? Krysos tady čiluje na židli. A ty mi nosíš myšičku? Nebo jak říkáme my, misicku? Tak přines hezky. Já jsem si myslela, že když aportoval Krysos, že to bylo něco vzácného a výjimečného, ale mě teda jako zatím aportuje jakákoliv kočka, aniž bych jí to učila. Přitom vtipný je, že žádnýho psa v rodině jsme to nikdy nenaučili a kočky mi aportujou sami od sebe. No ty seš krásnej myšáček, viď, takhle ukaž se s tou mašličkou, hezky. Podívejte se, jak je obrovský, jo, to je úplně... Tady, pojď za Krysosem se ukázat, pojď, vyskoč. Mám to zkusím nějak zabrat, abyste to viděli. Až já bych vás potřebovala porovnat, nemůžete jít nějak k sobě, ono teď to vypadá, že je gigantický oproti Krysosovi, ale počkejte, já to zkusím. Kryso, můžeš se prosím takhle postavit, můžete jít vedle sebe, takhle. Kryso. Ne, tak asi se mi to nepovede. Jozus, ty jsi tak krásnej. Kryso, můžeš prosím trochu spolupracovat? No nic, tak jdeme házet? Ty takhle šelmíš? No, tak takovouhle tady máme po ránu zábavu. Já mu teda budu házet myš, ale budu si udělat snídani. No je celkem šero, takže já už tady reálně od rána svítím. Kdybyste slyšeli, jak tady v pozadí něco dělá, takový zvláštní zvuky, tak je to tady ta krbová vánoční svíčka. Ona má takhle připomínat krb tím praskáním, jakoby. A jo, to bych si vlastně mohla tady pustit zase do pozadí kulisu krbu, tak to asi ještě napravím. Tak, krb je úspěšně zprovozněn. Minule jste se někdo ptali, jak jsem ho pustila, tak je to normálně několika hodinový video na YouTube, jo. Takhle hezky to pak vypadá. Co pak je? Kde máš misicku? Tady budeme celý ráno aportovat. Tady ještě, když už jsme u toho, koupila jsem kocourům takovýhle punčochy. Jeden má se sobem a jeden má se Santou. Tohle bude asi Kasprose, protože je hnědej, a tohle bude asi Krysose, protože je bílej. A tady do toho přijdou dárečky pro kocicky. Ano. Co ty hned to aktivně drbeš? Ty budeš za 100 videu aktivní ty a Krysos bude línej. Že jo, Kryso? Ty zase dneska nebudeš nic dělat a vyměníte si role. Už se jdeš taky aktivně podívat? Nebo budeš vyhlížet kočičího Santu, jestli přiletí a přinese dárečky, co? Přemýšlím, kam to dát, protože tady to má takhle hezký úchyty. A já vím, že se tyhle punčochy dávají nad krb nebo ke krbu vlastně, aby visely, a já to tady ke krbu úplně nepověsím, nebo leda, že bych to tady počkat, že bych to takhle udělala. To je skvělý. Kryso, nech to. Teď jsem to tam pracně pověsila. Já to asi přichytím ještě nějakou lepenkou. Každopádně je to úplně skvělý. A myslím si, že to tam i můžeme nechat. Myslím si, že se to nakonec, Kryso. Takhle ne. Nebo ti nikdo nepřinese dárky. Budeš bez dárku, když budeš zlobivej. Nech toho. Kryso, nechceš být na seznamu zlobivejch kocourů. A nedělej jakože nic. Sice teda tohleto, co jdu udělat, není nic, na co bych byla pyšná. Budu muset použít lepenku na to, abych to přichytila, aby to drželo. Nebudu to samozřejmě lepit do obrazovky, ale přilepím to tady jakoby ze zadu, kde je ten plast. Snad to bude v rámci možností držet. A ty toho nech. Ještě přilepíme druhý. Krysos hnízdí jak papoušek na rameni.
Myslím si, že důležitý je, že si člověk musí umět poradit. Ježiši, to je roztomilý. No, teď byste možná hezky mohli vidět, jak jsou velikostně tak nějak jako od sebe. Tady ještě takovej menší drobný detail, protože to tam úplně nepotřebujeme. Ježišmarja, už je to celý od chlupu. No, nakonec od těch sobů a santů. Ježiši, co to tady je? Tady je schovaná nějaká bábovka s myší se šálou. A tady je druhá bábovka, co se tu vyhřívá. No, říkala jsem, že nakonec nepůjdeme od těch sobů a santů ani tak daleko, protože si uděláme snídani, která bude taková jako vánočně naladěná. Rozhodla jsem se, že si udělám takový sobí lívance. Ještě lívance, který budou vypadat jako sob. Viděla jsem takový obrázek na Pinterestu a přišlo mi to hrozně cute a říkala jsem si, že by mě to mohlo do té vánoční nálady tak jako víc dostat. Každopádně já si tady připravím věci, suroviny, co všechno na to budu potřebovat. Jo, ještě jsem si tady vyndala takovouhle vánoční utěrku. Mýho vánočního pyžama jste si taky určitě všimli. Tady mám i takovýhle ponoštičky chlupatý. Mám to tady připravený, myslím si, že těsto na lívance asi nikomu vysvětlovat úplně nemusím. Já už jsem si tady ty suroviny smíchala, dala jsem tam vajíčko, hladkou mouku, mlíko, skořicový cukr a normální cukr. Ještě tam použiju marcipánové kapky a tady ty věci, to už je vlastně na doozdobení. Těsto si takhle zamícháme. Teď voní krásně po perníčkách úplně. Dělám si toho opravdu jenom jako malinkatý množství, protože nejen, že chci jenom jednoho soba, ale taky tady mám spoustu a spoustu dalšího jídla. Jo, vlastně, mám tady takovýhle buchtičky, který mám od Mílinky, který dělá každý rok na Vánoce. Jsou vlastně kynutý buchty, vevnitř je mák a jsou jako posypaný perníkem, aby to lepilo, tak je to namočený v nějakém syrupu. Já to mám strašně ráda, hrozně mi to chutná. Takhle to vypadá uvnitř. Napište mi do komentářů, jestli tohle někdo znáte a jestli to na Vánoce pečete, to by mě schválně zajímalo. To byla taková vsuvka, se nechám na později, protože už mám jenom 2. Děláme si to těsto na lívance. Já teda do lívanců nedávám kypřící prášek, protože mi přijde, že mají pak divnou chuť. A já stejně dělám takový ty americký lívance, takže jsou jakoby hodně placatý, jakoby jednolitý, že jsou prostě béžový. Ty seš tady zase s misickou? Ty ještě furt aportuješ? Neschoď mi ten foťák. Jestli je něco úžasný lifehack na lívance, tak je to ten lívancovač, nebo tato deska, na který se přímo lívance dělá, je to přímo k tomu určení. Teď budu celý den házet myš a nic neudělám. Ona je to i celkem rychlý tady na tom, že právě to jako tam nalejete a hned to máte. Jeden bude menší. Počkej, vydrž, teď tady něco dělám. Aby ses nezbláznil. Takhle vypadají ty lívance z toho. Takovouhle krásnou barvu mají a takhle jsou hladký právě. Takhle to prozatím vypadá. Na tom videu spíš jak Mickey Mouse. A potřebujeme dělat paroží. Takže paroží jde prosím pěkně ze slaniny. Ona sice působí takhle, že je hrozně velká. Tak pojď sem, já ti dám, pojď sem. Podívejte se na něj, co dělá. Tak si posluš. Štědrý den, tak uděláme výjimku. Na žádný maso alergii nemáš, tak dobrý. Prosím vás, jediný, na co nakonec má alergii, je brambory a bramborový škrob, kukuřice a soja. Takže když je ten štědrý den, tak ti dopřeju slaninku. Podívejte se, jak se tady cpetím. Co chutná? Kryso, ty nemáš zájem? Kryso spí a nemá zájem. Oni si opravdu ty role tentokrát vyměnili. Ten si dej, šmudliku. Vtipný je, že já tady kvůli 2 borůvkám a 1 malině musím koupit celou krabičku toho ovoce, abych měla oči a nos. Tady se dá na uši kolečko banánu a když už teda kvůli těm 2 kolečkám banánu mám ten banán, tak asi dělám k tomu candy cane, takže použiju jahody a proložím je banánem. Nevím jak vy, ale já mám jahody radši v zimě než v létě. Oni sice nejsou tak sladký, ale aspoň jsou extrémně křupavý a já miluju, když jsou jahody křupavý. A tyhle jsou perfektně křupavý. Ne. Co pak to je? Kdo to přišel? Je to taťka, asi mi něco přinesl, takže já si to jdu přebrat a pak se k vám vrátím.
Tak to byla velmi rychlá návštěva. Já už tady mám skoro dokrájený ovoce, no doufám, že to jako candy cane bude aspoň trochu vypadat. Myslím si, že to je pecka, že se mi to fakt hodně povedlo, já vám to ukážu. Koukejte na to. Takhle to vypadá. Candy cane úplně jako nevím, ale ten sop vypadá jako sop. Ještě abych k tomu měla nějaký pití. Vyštráchala jsem tu Freddy hrneček. Kdo si pamatujete na Fredulíka, tak dejte like na tohleto video. 8. prosince by měl býval narozeniny. Jsem volala taťko, aby mu na hrobeček zapálil svíčku, protože je vlastně tam u nás doma na zahrádce. Dělám čaj latte, což je vlastně něco podobného jako černý čaj s mlíkem, a pokud vám chutná černý čaj s mlíkem, jakože mě jo, asi víte, že já nepiju kafe, protože mi vůbec nechutná a asi jsem k tomu ještě nedospěla. Plus ale tohle je ochucený takovým speciálním kořením, je tam vlastně krom toho čaje z kořice, zázvor, kardamon, pepř, hvězdicový anýs, muškátový oříšek, hřebíček, cukr a kajenský prášek. A vlastně ono to chutná hodně vánočně mi přijde, protože to voní všema různýma kořeníma, který se dávají do spousty cukroví, hlavně teda do perníčku. Nevím, jak to mám úplně popsat, každopádně mi to hrozně chutná a jdu si to dát k tomu. Dělá se to právě akorát trošku naopak než kafe, že nalijeme takhle plný hrnek mlíka, nalijeme právě jenom troškou toho. To je prostě takový vánoční skořicový mlíko. Takhle to vypadá. Takže si jdeme sníst tady tu úžasnou sobí snídani. Akorát vtipný je teda to, že ač to byl takový jako hezký sobík, tak já to teď nakonec plně zmrbím. Vím tady to ovoce, tady ty malý lívance, dám s těma malinama. A pozor, co já dělám, co mi hrozně chutná. Já když si dělám prostě lívance, tak já si na ně dělám slaninu a polejvám to karamelem a strašně mi to chutná. Pro mě je to naprosto geniální kombinace. Já mám to strašně ráda. Zkuste to někdy, pak to ochutnejte. Kombo 70 z 10. Stejně jako křupavá slanina politá karamelem. Snídaně teda naprostá pecka, dala mi dost energie na to, abych teďka všechno celý den zvládla, protože toho je ještě strašně moc, co musím stihnout. Kaspros už tady objevil svoji budoucí štědrovečerní večeři. Já jsem totiž říkala, že bych kočkám než konzervu bych jim dala syrový losos, takže jsem koupila syrový losos, nakrájela jsem ho a dala jsem ho přemrazit. Ono je to lepší, když se to pro ty zvířata dá přemrazit aspoň na 48 hodin. Že jsem to tady vydala, aby to tak nějak jako pomaličku roztálo a Kaspros už to tady objevil, aniž bych cokoliv, viď? A už by si zdál? No, už by si zdál, myšičku. Musíš počkat až do večera. Já ještě než půjdu dělat jídlo, tak si tady trošku poklidím, protože je tady bordel a třpytky, takže bych si tady potřebovala vysát. Hlavně od toho, jak Kaspros neumí jíst, tak jsou tady všude rozházený, rozsypaný granule. Co pak, ty mi jdeš pomoct? Se tady blíží k tomu vysavači. Chceš mi pomoct, myško? Pojď, takhle. Tak. A jdeme uklízet. Ne? Tak mám uklizenou a asi se jdu převlíknout, ať nejsem celý den tady v tom pyžamu, už je mi v tom i vedro, takže jsem tady musela otevřít balkon. Co ty tady furt s tou misickou, když se podívá? Krysos už se tady šel podívat. To jste vlastně asi ještě neviděli, že tady mám pro ně takhle strom. Tady mají svoje hnízdečko, venku ani není taková zima, takže věřím, že tady chvilku vydržej takhle v prosinci. Občas je tady pouštím, když mají náladu. Krysos ten už se naučil si říct sám, když chce ven, viď? Potom až bude léto, teďka to nemá cenu, jediný, co se tady stihlo dodělat, byla tato síť právě proto, aby jako nevypadly nebo nevyskočily, že si myslím, že tyhle ty zábradlí, co tady jsou takový jako nešikovný, klidně by pod tím mohly prolíst, ale pak tu chci udělat to, že vlastně tady všude takhle bude tráva a celkově ten balkon nebo ta terasa nebo ložie nebo co to je, bude takový jako kočičí pokojíček. Se stane tady mnohem radši než Kaspros. Podle mě, protože má dlouhou srst, je víc huňatý a není mu taková zima. A Kaspros, jak je krátkosrstý a ještě teď chudák vyholený, tak tomu asi takový teplo nebude. Docela se divím, že takhle vydrží s tou mašlí na krku, že mu nepřekáží, protože já jsem chtěla, aby byla nahoře, ona mu furt jíždí dolů, ale mu je to evidentně úplně jedno. Zase jdeš lovit myš? Ty si ji takhle neseš.
Myšiku, ale nemůžem tady celý den nejenom aportovat. Musím taky dělat jiné věci, než ti házet myšičku. Chrysos se vrátil z balkónu a hned se šel vyhřívat. Veď tobě tam byla zima, že jo, Chryso? Myšinky. Vy už tady cítíte, že se jde něco chystat, nebo co? Já už jsem si tady totiž připravila věci na polívku, no ty zase by si někde nechyběl. Počkejte, až to zjistí Chrysos. Kaspra, co děláš? Nech to. Nevím, jakou polívku si děláte vy, ale já mám nejradši vývar. Já obvykle polívky moc nedělám a když už jednou za 100 let polívku dělám, tak je to právě na Vánoce. A je to tahle. A nebo mám oblíbenou ještě cibulačku. Taky dělám, ale většinou si ji dělám spíš přes rok a ne moc na Vánoce. Já jsem si dala ten hrnec nakonec sem, aby nepřekážel, aby nebyl vidět v záběru. Abyste viděli mě v záběru. Ne, spíš tak jako to, co dělám, když už tady něco dělám. Co se týče zeleniny, tak si tam dám 1 až 2 cibule, 1 až 2 mrkve. Jinou zeleninu nedávám, protože mi to nechutná. Krájím si to asi na takovýhle kousky. Myško, ty s tím aportováním furt, ono ho to chytlo prostě nějak dneska, protože on ještě ve 4 ráno mi aportoval a nosil mi tu hrkací myš do postele a já jsem nemohla ani spát kvůli němu, jo. Jindy si na to skoro ani nevzpomene. Ale víš co, kámo, ono taky jako není nic moc, že tady házím ti, vole, oslintanou myš a pak si tady dělám polívku. Máš štěstí, že to budu jíst jenom já, že mě to je jedno. Nevím, jak by se tvářila návštěva na to, kdybych tady vařila polívku, kterou jim budu servírovat a mezi tím tady házela odrbanou myš. Prostě je to hrůz. Ještě který přeběhne prostě potom. Věřím, že některý lidi by z toho ranila mrtvice, ale taky věřím, že většina lidí, co má kočky, to má stejně jako já. Kdo máte kočku a máte to stejně, napište mi to do komentářů. Já si stejně zcela upřímně myslím, že i když kočky jsou zvířata, tak jsou jako v mnoha ohledech možná i jako čistotnější než lidi. To je můj názor. Tu zeleninu do té polívky dávám celkem na velký kusy a to proto, že ji pak stejně rozmačkám, já ji vyndám a rozmačkám ji vidličkou. Mně to tak chutná víc, než když je v nějakých plátkách nebo něco takového. Si vezmeme ty křidílka. Já je teda prvně opláchnu, protože jestli si pamatujete z dřívějších vlogů, tak jsem zastánce toho, že maso se má oplachovat. Když se zacítil, ten může asistovat. Nechám pak kočičkám, ale musí se to uvařit. Že to tady přidám tak nějak k tomu. Nejdřív uvaříme, pak dáme Chrysosovi, jo? Teď mě kouká zklamaně do toho hrnce. Teď ti pak dám, jo? Nebuď uražený. Vidíte, jak se urazil? Takhle to tady zatím mám. Teď to přiklopím. Zatím si tady uklidím ten bordel. Jo, a ještě jsem zapomněla sůl, pepř a koření a tyhle ty věci, co se dávají do polívky. Čas si na chvilinku odpočnout a počilovat. Docela mi vyhovuje, že když jsem takhle sama, tak vlastně o nic nejde. Žádný stres, žádný spěch. Můžu se klidně válet a i kdybych si chtěla dát večeři až v 10 večer, tak si dám 10 večer. Co pak je, ty furt chceš aportovat? Nevydržíš chvíli v klidu. Tak si kvalitně zaaportujeme. Jsme s kocourama počilovali, myslím si, že až. Jsou šmudlici roztomilí. Máme natočen zblízka. Chrysos na tom ocásku a Kaspr s tou mašličkou. Myšíci. No venku se mezi tím setmělo a já už bych se konečně mohla převlíknout tady z toho overallu. Já jsem to říkala už asi před hodinou, to tak před 3 hodinama. Akorát teda vůbec nevím, co si vezmu, protože chci něco jakoby na doma, ale zároveň chci něco jako takového elegantnějšího, protože nás to je teda strašný bordel. Vůbec se na to nekoukejte. Já vás odnesu zpátky a v něčem přijdu. A jestli jsem totiž něco nezvládla, tak 2 noční úklid oblečení se omlouvám. Můžu si teda vzít něco jiného. Tak tohle si myslím, že bude taková rozumně zlatá střední cesta. Já jsem chtěla, aby ten vlog byl jako tak nějak zajímavý. Snažila jsem se tak nějak jako vymýšlet, co všechno by se dalo a co bych na ten Štědrý den vůbec mohla dělat, ale tak nějak mi došlo, že ono to nakonec o ničem jiným než o jídle úplně není. Když ten den vlastně trávíte sami a ještě teda upozorním znovu na to, stejně tak jako jsem říkala v minulém vlogu. Nelitujte mě, že jsem na Štědrý den sama, já jsem si to tak vybrala a tak jsem to chtěla. Zvala
mě rodina, zvalo mě spoustu dalších lidí, ale já jsem prostě si chtěla spíš tak jako psychicky odpočnout, než se prostě stresovat a tak dále. Jenom se chci vyhnout případným nějakým komentářům. Tady se mi dodělává polívka. Tady jsem si to takhle rozdělila, zvlášť ty křídla, tady tu zeleninu a tady mi vlastně zbyl ten vývar. Jo a vlastně dám do toho vývaru vařit rejži. Já ji nedělám zvlášť, ale dělám ji přímo v tom. A tady nám někdo ucejtil masíčko, že? Samozřejmě první zájemce už je tady. Jo, druhý, aby o něco nepřišel, tak už taky letí. No jo, dneska byly moc hodný myšičky, tak jim dáme masíčko. On to dali. Ježiš, tobě se rozvázala mašlička. Počkej, nelez mi až do toho, na, tady ti dám. Ani nebudu stíhat to, nebudu to ani stíhat obírat. Jak rychle mi to tady budou myšky žrát. Než se ale jako přežerete tímhle a pak nebudete jíst losuska. Už jsem ho takhle speciálně předpřipravila. No, abys na sebe neupozornil třeba, že? Chryse, tady máš papej. Chryses poslouchá, ten se těší na lososa. Ty se jdeš podívat tamhle na lososa? Šmudliku? Ne, počkej, tady si vem. Tak to dojez po Chrysosovi. A ne, že pak nebudeš žrát, ale. No, co ty tady zas asistuješ? Už si dostal dost, myšáku. Musíme taky něco trochu zbít do té polívky. Zbylo mi tohle z tohohle všeho. Tady mám rozmačkanou tu zeleninu a tady už se dovařila v tom vývaru i ta rejže. A takhle vypadá výsledek. Je v té polívce toho fakt hodně. Tak mezi tím, co se mi stihl vybít foťák a dala jsem si ho nabít, si tady připravila směsi na kuřecí stripsy, takový malinkatý jako řízečky, který si půjdu udělat. Činnost jako obalování řízečků je jedna z činností, který nejvíc na světě nenávidím, protože je to tak telpavá věc, nevím, kdo to vymyslel. Ukážu vám, co tady mám připravený. Takže tady je kukuřičná strouhanka s lupí, ve který to budu obalovat a tady mám směs na těstíčko, je to vlastně mouka, mlíko, 2 vajíčka a tady je kořenina kuře, sůl, paprika a pepř a tady mám ty kuřecí prsa. S tímhle jsem teda čekala na vás, takže to si už teď můžeme společně zamíchat. Těstíčko dělám tak, aby bylo v rámci možností dost hustý, aby vlastně až se dá na ten řízek, aby z toho nestejkalo, aby to tak trochu sloužilo jako lepidlo na tuhle kukuřičnou strouhanku, aby to z toho nepadalo. Mám teda takhle vše připraveno a připravila jsem si teda ještě jeden takovej lifehack a to černý rukavice, kterých to budu dělat, protože bych to fakt nechtěla děubat z těch podnechtů potom. Ty rukavice jsou super, i když dělám jakýkoliv těsto, prostě naprosto cokoliv, takže pokud vám tohle v domácnosti schází, tak určitě doporučuju. Ještě si teda vyhrnu rukávy. Víte, co já teď přemýšlím, že asi to, jak se obaluje řízek, všichni známe, minimálně jsme to dneska většina republiky dělala, takže to asi natáčet nebudu, protože já když si zašpiním ty rukavice, tak pak už to nebudu moc vypnout a šahat na to, tak já vám to ukážu, až to budu mít hotový. Tak řízky mám obalený, takhle se smažej. Tam jsem si teda říkala, že na to, že jsem sama, tak jako 6 řízků nevím úplně jako, co s ním budu dělat, nebo jak to s ním. Hlavně bych to nerada jedla další 3 nebo 4 dny, takže tohle maso, co mi zbylo, tak si dám do mražáku a nechám si to prostě na jindy. A mám čistý ruce, jej! Za mě jedna z nejdůležitějších věcí u řízku je dávat z nich pryč ten volej. A to dávám, když to takhle vyndám, hnedka na ten ubrousek, aby ten volej, který z toho takhle teče, se vsákl do toho ubrousku. A teda ještě jedna věc, co se týká bramborového salátu. Já se moc omlouvám, že ho v tomhle vlogu dělat nebudu, ale já jsem si říkala, že ono vlastně vůbec nedává smysl, abych já si pro jednoho člověka bramborový salát vyráběla, že to je tak pracný, že jako to minimální množství, který bych dělala, je pro mě úplně zbytečný, takže si vemu od všech okolo, ochutnám od všech okolo. Takže vám ukážu. Mám tady takhle 2, tenhle ten mi dala včera Míly, akorát já jsem ho už rozežrala, já jsem na něj měla hroznou chuť večer, takže jsem kus snědla. A tady ten mi přines taťka, že dělal. Tady můžete vidět trošku rozdíl mezi 2 salátama a to v tom, že Míly tam dává červený fazole, já je mám ráda, nedává tam žádný
žádnou uzeninu, což mě nevadí. Naši tam uzeninu dávají a ve obou je dokonce jabko. My do bramborových salátů dáváme jabko. Já si teda vezmu na talíř od každého trošku. Tak a v poslední fázi vždycky všichni říkali, že bramborový salát by měl být na talíři ozdobený, aby nevypadal tak obyčejně. Já jsem se pro ozdobu rozhodla dát si na to kopr a zrníčka granátového jabka, že to bude tak jako hezky barevný a bude to působit vánočně. Takže takhle vypadá výsledek, za mě moc krásný. Působí to fakt hodně vánočně. Jsem z toho úplně nadšená. Myslím si, že to byl dobrý nápad to takhle ozdobit. Si tady rychle připravím stůl, abych to neměla studený. Zlatý příbory, samozřejmě červená sklenička. V ní nesmí chybět ani nově udělaný vánoční ledy a to prosecco z minula. Tady si k tomu vezmu ještě nealkolimču. Samozřejmě ani na lízátka nesmím zapomenout. Tohle jsou mimochodem poslední, úplně poslední, co mi zbyly. Jsem si šetřila na dnešní den a kdybych si je nešetřila, tak už dávno žádný nemám. Ještě jsem tady rychle naservírovala myšákům lososa, i když tím, že se předtím nacpali kuřetem, se trošku obávám, že budou mít zájem jíst, ale tak připravím jim aspoň štědrovečerní tabuly, že losos s lososovým olejem. Myslím, jestli jim to dát sem. Myšičky, ňami, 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 kde pak jste, mysicky? Pojď, co je ty ochrápanej smašlí? A kde máš bráchu? Tak hezký štědrý den, myšáci. Doufám, že si dáte. Pro ty jsi nesklamal, Chrysos je přežranej. Ty si nedáš, Chryso? Nedáš si? Tak doufám, že aspoň později. Ty se odvalil pod strom, ty už čekáš na dárky? No papej. No to je ňaminka, viď? No a takhle teda vypadá můj stůl, takže myslím si, že se můžu jít najíst. Takhle vám zaberu celou tu kompozici, jak to vypadá. Musím teda popravdě říct, že mi absolutně vůbec nepřipadá, že je to štědrovečerní večeře. Přijde mi, jak kdyby to byla večeře jako každá jiná. Je 6:24, takže jsem to stihla i tak nějak jako v rozumnej ideální čas, si myslím. Tady se mnou stoluje Kaspros, že? Tady se mnou stoluje Chrysos, takže nakonec mám u jídla obě misicky. Ještě jedna věc, kterou jsem chtěla teda zmínit. Já už jsem si tady za sebou pustila pohádku, to musím jít vždycky ke štědrovečerní večeři, to je moje nejoblíbenější pohádka. A teda ta novější verze animovaná Grinche. Chtěla jsem jenom říct, že to granátový jabko s tím koprem, kdyby to někomu připadalo jako divná kombinace, tak je to naprosto geniální, extrémně tady nad tím slintám. Je to stlumím, abych ještě neměla copyright kvůli tomu. A ty řízky, jak jsou křupavý, poslouchejte. Geniální. Všechno geniální, koukejte. Jsem přemýšlela, já jsem si musela dát ty lízátka do lednice, protože oni jak jsou čokoládový, tak to bylo takový orosený, jsem se bála, aby se neroztály. Normálně přemýšlím, že si tu židli dám takhle z boku a celý si to otočím sem a budu se prostě takhle odsad dívat. To víte, co možná ještě udělám? Udělám takhle top vyřešený Vánoce, že? Tak já se najím a pak se vám zase ozvu. Tak chcete vědět, co mi právě došlo? Já jsem si udělala tu polívku a já jsem si ji nedala. Ona zůstala prostě tady a já jsem si ji regulérně nedala. Já to nechápu. To se prostě může stát jenom mně tohle. A přitom taková dobrá polívka. Tak takhle to nakonec dopadá, když jsem tady sama. To nejde To nejde prostě. Víte co? Tohle jsou asi první a poslední Vánoce, který trávím sama, protože no, nic. Jdu nandavat. Tak mám nandáno, sice už jsem po hlavní večeři a chody jsem si trošku prohodila, ale to vůbec nevadí. Moje stolovníky tady furt mám, pohádka furt běží, takže uděláme si aspoň taste test polívky. Já jsem si v tom namočila vlasy. Ale polívka je teda excelentní. To se mi fakt povedla. No teda popravdě na ní není moc co zkazit, ale fakt dobrá. No, teď už jsem teda oficiálně po večeři, takže tady můžu uklidit celou kuchyň. Naštěstí zase takovej bordel tady není. Tak mám v rámci možností poklizeno, ještě si tady utřu linku a tady jsem si ještě nechala to rozkrájený granátový jabko, to si ještě doloupu. A víte, co je na tom všem tak nějak jako nejvtipnější? Že jsem si všimla, že jsem celou dobu měla na kalhotech cedulku, že jsem ji neodstřihla. No já jsem si říkala, že tu hlavní část večeře jsem v nějakým jako slušnějším oblečením strávila, takže se převlíknu zpátky do mýho kočičího Grand Piquet vánočního overallu
materiálu, aby mi bylo pohodlně, protože jak jsem se přejedla, tak jsou mi ty kalhoty dost těsný a je to nepříjemný. To asi znáte. No já teda doufám, že z tohohle vlogu aspoň tak nějak trošku něco rozumného vzejde, že to nebude úplně totální fail. Tady ještě moje kočičí huňatý ponoštičky, takže se můžeme vrátit vedle. Tady mi ještě pořád běží Grinch. Tady někdo vstal, už nespinká. Co pak je? Je a tady v pozadí něco je? Tady je něco pro misicky. Tady vám někdo něco nechal? Tady byl nějaký kočičí Santa pro misicky. No ty jsi zvědavej, kocourek. A ty co? Ty seš bábovka? Prostě to sebere všechno. Tak si budeme rozbalit, pojďte. Pak to tady máme. No jak jsme byli hodní. Tady máme takovýhle nosky. A tady máme hračky. Tak co dáme kočičkám? Já tady mám taky jeden dáreček, takže my si to tady všichni Vy už jste to snědli? My si to tady v klidu rozbalíme a pak se vám ozveme. Tak máme rozbalenou klizeno, já jsem to tady nastrkala pod stromeček, aby to hezky vypadalo, ale jim to evidentně nestačilo. Chryso, já tě vidím, co jdeš drbat strom? Jedna z věcí, kterou myšky dostaly, je tady ten laser. Já bych ho vyzkoušela. Pudlici už mi tady asistujou, zatímco jsem to dávala dohromady. Uvidíme, jak na to budou reagovat. Kaspros na to reaguje. Chrysos, co? Jsi až moc chytrej na tohle, viď? A nebo až moc línej. Já jsem tohle nikdy neměla ráda, mně přijde, že to je pro ty kočky na jednu stranu hrozný, že vlastně jako nemají šanci to chytit a musí je to strašně frustrovat. Na druhou stranu je to nějaký druh zábavy, tak nevím, můžete mi napsat do komentářů, jaký na to máte názor, jestli to používat, nepoužívat. Možná zkusím zhasnout. Jestli to bude víc zajímat, co? No, Kaspro se to rozhodně víc zajímá. Chryso, tebe to nezajímá? Chryso se to nezajímá. Šmudlik, mě ho je líto. Tak chyť si. No nejde to chytit. Kde to je? Kde to je? No tak já si tady jdu hezky sednout, jdu se dívat na Grinche, teda už se dodívám na ten konec. Já upřímně ten konec vůbec nemám ráda, protože jak nakonec všechny ty dárky vrátila, celý ty Vánoce vrátila a to já bych třeba nikdy neudělala, takže většinou ten konec už vypínám, protože se s ním nestotožňuju. No, tak já asi zpátky rozsvítím. Skončila mi pohádka, Kaspro si furt dost neúnavně hraje. Furt loví šmudlik. Chryso, ty jdeš taky lovit? Nakonec to bude normálně nová nejoblíbenější hračka, protože si normálně nedokážu s tím přestat hrát a kdykoliv to vypnu, tak Kaspros za mnou jde a šťouchá do toho, jak kdyby fakt věděl, že světýlko pochází tady odtud. Chryso, co děláš? Teď začal být aktivní Chrysos pro změnu, ho to začalo zajímat. Já jsem si vždycky myslela, že to není úplně dobrá hračka a ono nakonec je. Tady je někdo dravej. Ježišky! Někdo dravej, rozpláclej. Myslím si, že dalších pár hodin tady nebudeme dělat nic jiného, než lovit laser. Kolik je hodin? 8:03. Myšky to hraní tak zmohlo, že se nasáčkovali tamhle na roh gauče a spinkají tam spolu. Chrysos, jak má přeložený ty pacičky, všechny vidíte to? Pokračujeme v promítání krbu. Ten rám, jak je osvícený, tak to fakt vypadá jak krb. Budu teď odepsat na zprávy, na všechny přání, popřát zpátky. To by teda bylo ze dneška asi všechno. Doufám, že se vám vlog v rámci možností líbil. Doufám, že jste si užili štědrý den. Doufám, že se vám splnila všechna přání. Vím přesně, kdy to stihnu vydat. Každopádně, kdybych to stihla vydat dřív, tak vám přeju ještě krásný vánoční svátky. Takže tak, no já už to na závěr nebudu nějak protahovat, zkrátka se mějte hezky a uvidíme se pravděpodobně už v novém roce. Tak ahoj!